Tak já vás vítám od tohohle videa, máme zde balíček karet, každá karta je takhle jinačí a nyní požádáme diváka, aby nás při takovém projíždění karet někde zastavil tím, že řekne slovo stop. Tak jsme připraveni, tak můžeme. Stop. OK, nyní poprosíme diváka, aby si svoji kartu dobře zapamatoval. A nyní se pokusíme provést kouzlo. Já takhle položím balíček a cítím, že jedna karta z toho balíčku zmizela. A ta karta se právě takhle přemístě sem do obálky, ve které se skutečně nachází jedna karta, žádná jiná. A tou kartou v obálce je královna Kárová, diváková karta. Tak, pojďme se společně podívat na vysvětlení tohohle kouzla. Budeme potřebovat balíček karet, předpověď a jednu kartu navíc. To znamená, že jsme pochopitelně použili dvě královny Kárové. A dále ještě budeme potřebovat jednu věc, a to odstřihnout si jednu kartu takhle na dvě části. V čem ten trik spočívá? Na začátku si pochopitelně jednu tu královnu Károvou dáme takhle pěkně do obálky, někam ji takhle schováme. Tak. A nyní z balíčku vezmeme jednu kartu, já jsem si dal takhle sedmičku křížovou a takhle odstřihneme její vršek. Jo? Když se podíváte, jedná se opravdu o malou část, kterou musíte odstřihnout. Jo? Je to asi tak jako zhruba pětina té karty. Jo? Vlastně tady, jak končí to číslo, tak pod tím místem to odstřihnete. Jo? Takže odstřihneme tak pětinu karty, 4/5 nám takhle zůstanou. Tohle vyhoďte nebo někam hlavně schovejte, ať to divák neuvidí. A nyní si balíček takhle vezmeme a někam zhruba do třetiny umístíme tu odstřiženou kartu. Takhle. A nyní vlastně, když tím balíčkem projedeme, tak se vždy zastavíme tady na té odstřižené kartě. Tak proto na ní takhle dáme ještě tu královnu Károvou a přiklopíme tím zbytkem, tou třetinou toho balíčku. A nyní jsme připraveni to kouzlo předvádět. Máme balíček karet, ještě můžeme ukázat, že každá karta je jiná, ale opatrně, abychom nenarazili na tu odstřiženou kartu, kterou ukázat pochopitelně nesmíme. A nyní budeme takto projíždět tím balíčkem a divák nás někde zastaví. Je nám vlastně úplně jedno, kde divák zastaví, ale tím, jak je ta karta odstřižená, tak takhle to vidět, tak se vždy zasekneme na té královně Kárové. Potom teda ještě na konci uděláte nějaké to odhalení, třeba že ta karta z toho balíčku takhle přecestuje sem do naší předpovědi a potom tu předpověď jenom takhle ukážete, že tam máte tu kartu, kterou si divák vybral, nebo řeknete, že ta karta tam přecestuje. Pokud byste náhodou neměli jednu kartu dvakrát, tak to nevadí, můžete si vzít prostě papír a tužku a napsat předpověď. Zastavíš mě na královně Kárové, nebo nějaké jiné karty, kterou si zvolíte. Já mám zrovna jednu kartu dvakrát, tak jsem to kouzlo udělal takhle, ale pokud nemáte, říkám, vůbec to nevadí. Napište si předpověď, vyberej si královnu Károvou třeba, nebo něco na tenhle styl. Tohle bylo kouzlo, doufám, že se vám líbilo a uvidíme se u nějakého dalšího triku.